Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, dříve než přistoupíme k výkladu o legislativním zakotvení kaplanských služeb v České republice, jeho současného stavu a výhledu na jeho prohloubení v budoucnosti, a to jak blízké, tak i daleké, pokusme se nejprve shrnout, co vše se pod tímto pojmem skrývá. Prosím za prominutí, že mnohé z toho, co teď uslyšíte, již tady zaznělo. Nyní půjde o shrnutí. Nicméně byl jsem ubezpečen, že prý to nevadí, že repetitio est mater studiorum, takže nebude, že prý to teda mohu povědět znova v souhrnu. Tedy jde nám v té přednášce o legislativním zakotvení kaplanských služeb v České republice, o všechny projevy působení církví a ostatních náboženských společenství navenek, mimo jejich strukturu, a to ve prospěch veřejných institucí a všech osob, ze kterých se tyto veřejné instituce skládají, anebo které jsou v jejich péči, anebo které sice už jejich péči opustili, ale jsou ještě nesmazatelným způsobem s těmi institucemi spojeny. Tato služba církví veřejnosti se týká stejnou měrou věřících, kterým se dostává pomoci a do značné míry vůbec možnosti, aby realizovali úkony svého náboženského vyznání, pokud si to přejí. Ale i všech lidí, věřících i nevěřících současně, aby jim byla v případě jejich zájmu poskytnuta služba nasloucháním a přítomností. Tato dvojice slov se tady už mnohokrát opakovala a ještě několikrát bude v našem společném referátu opakovat. Jde o nezastupitelnou službu, kterou poskytují veřejnosti kvalifikovaní zástupci církví, ať již ve své církvi zaujímají postavení kněží, kazatelů, jáhnů, akolitů a akolitek. Akolitky již máme institucionalizovány díky svatému otci už rok a půl v právním řádu církve. A těmi akolity a akolitkami mohou být kterýkoliv třeba zaměstnanci nemocnice, od ředitele nemocnice až po poslední uklizečku, ale zejména lékaři a sestry. No, zaujímají také postavení lektorů a lektorek v církvi, bratří a sester starších, abych nezapomněl na protestantské církve, a jiných zvláštních funkcí, anebo jsou v církvích bez zvláštního zařazení. Formálně laiky, ale ve sféře světského konfesního práva se pro ně ujal výraz kaplani, kaplanky a v některých odvětvích ještě navíc dobrovolníci, pomocníci kaplanů a kaplanek. Jen v některých institucích veřejných mají jistou podporu v činnosti psychologů, o těch se už tady taky hodně mluvilo, ale nejsou s nimi, to snad bude nově řečeno, nejsou s nimi navzájem v konkurenci, v nějakém nepřátelské rivalitě, protože vycházejí z jiných základů lidského poznání a z odlišných přístupů ke klientům. Myslím, že velice dobře
To popsal jeden z našich doktorandů ve své studii, kde se zabývá norimberským procesem. Tím, jak nejprve tam v té věznici v Norimberku byli přítomni a s těmi velezločinci pracovali především psychologové. A později si velitel věznice, bohužel po sebevraždě jednoho z vězňů, si uvědomil, že musí pozvat i kaplany, že psychologové nestačí. A už tam nastala ta jejich dobrá spolupráce. Máme zaznamenáno, jak si to ti psychologové začali pochvalovat. V jakém smyslu se tyto dvě povolání doplňovaly. Lze hovořit o vzájemné komplementárnosti, abychom tady měli nějaké cizí slovo, v jejich činnosti, čili doplňujících se stránkách jejich působnosti. Souhrně, a teďka se vrátíme už jenom těm kaplanům, toto působení církví mimo jejich vlastní společenství nazýváme vnější kategoriální péčí. Malinko to slovo pastorace mám záměrně zaměněné slovem péče, protože jsme, tady bychom si rozuměli, ale mezi těmi lidmi, kde zažíváme takové držkobytí, my křesťané, to slovo pastorační budí přilešený odpor, už je to spojeno s řetězy inkvizice pomalu, ta pastorace. Oni neznají, co to slovo vlastně znamená. Je to něco jako dogmatika, no něco ošklivého. Takže já myslím, že to slovo péče tam mohu použít. Proč je ta vnější kategoriální péče kategoriální? Zase by mohl být kategorický a něco jiného, a něco jiného je kategoriální. No, protože se týká vždy přesně vymezené kategorie osob. Proč vnější? Protože i v církvích existuje vnitřní péče o rozlišené skupiny osob, o různé kategorie. Například předmanželská příprava, no to je přece kategorie osob. Ti nukturienti, ti, kteří se připravují na manželství. Nebo péče o mládež uvnitř církve. Sama církev dělá, ale toto je něco mimo, o čem hovoříme tady. Církev sama pečuje o své třicátníky, jak to vyvinuli protestanté před asi 60-70 lety v naší zemi. A dneska už to mají i v katolické církvi. A o své seniory, což bylo vždycky v církvi běžné. Mají dokonce pro ty seniory zvláštní programy jednotlivé farnosti a celé církve. A také jsou ti seniori, ti staříčtí lidé, církvi, zástupci církvi navštěvování, neboť je to jeden z předních úkolů, který dal Ježíš Kristus, když řekl, navštívili jste mě, když jsem byl nemocný, navštívili jste mě, když jsem byl ve vězení a podobně. Z hlediska víry, církve, je to dokonce ta vnější kategoriální péče duchovní povinnosti. A je tedy součástí náboženské svobody v zemi. Tedy součástí toho, co je mezinárodním právem a ústavním právem podloženo. Vnější kategoriální péče se vykonává jak ve veřejných institucích, jsme tady už řekli, tak i individuálně. Nevím, jestli si to každý uvědomil. Ve veřejných institucích může to mít za sebou staleté tradice, o tom tady pánové z armády a z vězenictví hovořili. A v mnoha zemích, mezi nimi i v naší zemi, také v nemocnicích, což bylo dosti
tvrdě přerušeno za doby totalitního režimu. V domovech seniorů tam to tolik přerušeno nebylo. Našli se odvážní faráři, kteří se nebáli, že jim vezmou státní souhlas, když budou si popovídat se stařečky do domova důchodců, a tak to odvážně dělali ještě před pádem komunismu. A na to se navazuje, ovšem já jsem strašně rád, že ministerstvo práce a sociálních věcí konečně to opraštilo. My v té učenci stále říkáme, a tady je díra v zákonech péče o domovy seniorů, ty prostě nejsou vůbec v našich zákonech vůbec zakotveny. Vychází se z toho, že pořád, tak jako za komunismu, se najdou odvážní faráři, dneska víc odvahy je, dnes je také i více touhy po té působení. Otázka je, jestli nám zase nevadí snížení počtu duchovních. Myslím si, že stále musíme bojovat za to, abychom měli více kněží, aby více mladých lidí odpovídalo na požadavek z hůry, jo. Jsi volán do kněžského stavu. To zase někdy při tom horlení za to, aby pomáhali laici, abychom dělali všichni. Trošku zapomínáme na to, že máme podporovat kněžská povolání, proto i v naší společnosti pro církevní právo máme jeden zvláštní útvar pomoci ke kněžským povolání i k povolání farních hospodyň, aby ty fary skutečně byly měkkým domovem pro všechny. Nebo zajímavé je, že vedle těch starověkých, teda tradičních působeních, armáda, vězení, nemocnice, domovy seniorů, školy a jiná výchovná zařízení, že vedle toho ještě v jednotlivých zemích v posledním půlstoletí, my jsme si toho nevšímali, co se děje na západě, my jsme byli odděleni oponou, ale již po roce 1950 za tou oponou docházelo k vývoji, který nás dodatečně zasáhl a který dnes tak akceptujeme. Jde o zcela nové instituce, v nichž se také rozvíjí kaplanská služba. Především policie, o té se tady hodně mluvilo. To by někoho ani nenapadlo ještě před půlstoletím nebo před čtvrtěstoletím o tom uvažovat jako samostatnou, bych řekl, právně podloženou věcí. Něco, co jsme dneska vynechali, takže já to tady řeknu, jde také o kaplany požárních zborů. To nám vyšumělo. Bylo to tady. Bylo. Krátkou dobu společně s policejními. Ale musí to být znova založeno. Tak prosím, ty požární zbory, nezapomeňme na ně. Záchranná zdravotnická služba. Také. Zařízení, a to a tam se pamatuje, ale taky to tady ještě nezaznělo, pro přechodný pobyt legálních imigrantů před jejich zařazením mezi ostatní obyvatele, legální imigranti, kteří byli jeden z čas soustředováni do zvláštních táborů, kde se učili český jazyk a kde se trošku učili vůbec nějakým způsobem něčemu, aby mohli být mezi ostatní obyvatele zařazeni, ale také se je nutno pečovat také o ilegální imigranty, kteří jsou v táborech před svým vyhoštěním z republiky. Ale dokud nejsou vyhoštěni, musíme o ně pečovat. K individuální vnější kategoriální péči počítáme službu přítomností a nasloucháním jak ve prospěch propuštěných vězňů, už to slovo zaznělo, postpenitenciární péče, a to ne jenom první dva týdny po propuštění z vězení, ale třeba celé roky to trvá, než se propuštěný může zařadit
ten, jehož rodina vykopla, jenž nemá byt, jenž nemá zaměstnání a jenž je stále sváděn k tomu opakovat svou trestnou činnost znovu. Ale nejenom s vězni jsou tyto vnitřní duchovní problémy, ale i u osob propuštěných z nemocnic a léčebných zařízení, pokud nemají rodinné zázemí, jsou stařečkové a stařenky, kteří nikoho doma nemají. Dnes velkorodiny opustily své stařečky, své země atomizované. Atomizovaná, to prostě nemyslím, že zrovna je jenom Čechy a Morava. Já si myslím, že prostě celý tento svět, především ten vyspělý euroamerický. A co je úplně nové? Počítáme, a to už tady zaznělo, s individuální kategoriální péčí, počítáme k té individuální vnější kategoriální péči také službu přítomnosti a nasloucháním ve prospěch obětí katastrof, požárů, povodní. Obojí jsme zažili ve velké míře. Zemětřesení, no tak to pomáháme v Gruzii, v Arménii, anebo větrných smrští, jakou jsme měli na Jižní Moravě nedávno. Tornádo. Kde první, kdo přišli a pomáhali, byli duchovní. Nejenom duchovně, ale i věcně. A to nás vede k zamyšlení, že i to by mělo být institucionalizováno a právně zakotveno. Tak jde o kategorální službu v případě teroristických útoků. Zatím jsme jich neměli moc. Myslím si, že kolega Horák bude hovořit o tom, jak vrhali tady v roce 2002 ti různí anarchisti z celého světa, kteří sem letadly přiletěli, stovky lidí, jak vrhali již připravené zdejšími anarchisty dlažební kostky na policii a že tenkrát zranili 80 policistů, kteří měli chránit zástupce Mezinárodního měnového fondu. No, něco se týká peněz, tak je to fuj, že jo. My víme, že peníze jsou ožehavá věc a církev v duchu svatého Františka také zdůrazňuje skromnost. Ale na druhé straně vůbec není důvodu, abychom kopali do zadku někoho, kdo se o finance stará. A tedy anarchismus ne. A ne násilné metody jejich působení. Takže bylo třeba se starat jednak o zraněné policisty, ale také o zraněné anarchisty, protože policie si to nemohla nechat líbit a sice po nich nestřílela, zachovala důstojnost demokratického státu, ale musela pár jich trošku zmlátit. V některých zemích, dokonce u našich nejbližších německých sousedů, existuje i péče o cestující na železnici. Nádražní mise je na, jak jsme si to teď při naší konferenci v Brně, nám to odborník Čech z Německa, z Eichstättu, doktor Dvořáček, myslím, nám vysvětlil, že jich je celkem 105 těch Bahnhofsmissionen. Případně o jiné cestující jmenovitě na silnicích. A myslím, že ta jedna kaplička u Plzně na té silnici, že to nám nestačí. Že budeme chtít asi víc. I tam na těch silnicích, které jsou tak nebezpečné, vždyť je to smrtonosné prostředí, ty naše silnice a dálnice. A nebo i na letištích, to bych už tak nefederoval na prvním místě. Jeden čas jsme to měli v Ruzini, ale už to zase umřelo.
Přímořské státy věnují péči církevních institucí, zajišťují péči církevních institucí i na zámořských lodích. Tak od té doby, co nám jeden náš boháč prodal naši flotilu, tak už nemáme zámořské lodě, tak jedna věc nám chybí, aniž bychom za to mohli. Tím končím svůj úvod po vzoru učebnic a přednášek, učebnic konfesního práva. V této knize je toto vyloženo, nejméně 50% stránek této knihy je věnováno tomu, z čehož hrubý výtažek jsem teď řekl, i z našich přednášek a seminářů na právnických fakultách z oboru českého konfesního práva, kde vnější kategorie péče v církví ve veřejných institucích pro jedince i mimo vlastní oblast církví tvoří zvláštní, dost propracovanou kapitolu, a to jak pohledy do zahraničí, tak pohledy do našeho prostředí. Zejména toto vyučování církevnímu právu i konfesnímu, to znamená tomu vnitrocírkevnímu, i tomu konfesnímu, to znamená tomu světskému, vnějšímu právu, se koná na všech právnických fakultách v naší republice a většině teologických fakult. A nyní střídání stráží. Děkuji, ale já ještě přijdu. My jsme si to rozdělili na 4 oddíly. Ty další budou trošku kratší. Takže já děkuji panu profesorovi za slovo, děkuji za pozvání na tuto krásnou konferenci. A po tomto úvodu tedy, který bylo nutné předeslat, abychom si uvědomili hranice výkladu, můžeme probrat principy právního zajištění kaplanských služeb a veškeré vnější kategoriální péče na území naší České republiky. Kaplanské služby jsou sice obvykle zakládány zpočátku na základě ústních dohod mezi veřejnými institucemi a církvemi. Tak tomu bylo například u vojenských kaplanů v roce 1996. Potom bývá tato dohoda upřesněna písemnou smlouvou, jak tomu v tomto případě bylo v případě duchovní služby v armádě. Pan biskup o tom napsal knížku celou, je tady pan biskup Holub? Ne, momentálně. A všechny takové smlouvy vycházejí z předpokladu, že jimi aplikovaná náboženská svoboda je založena na mezinárodně právních i ústavně právních předpisech. To je důležité, ty předpisy mezinárodního práva a předpisy ústavního práva, to znamená českého práva, ty zajišťují v každé zemi úplnou náboženskou svobodu jednotlivce a s ní spojenou svobodu kolektivu věřících, to je z církví. To znamená, máme tady tu individuální náboženskou svobodu a zároveň náboženskou svobodu společenství, církví. Ten jednotlivec sám je důležitý a to je vlastně výchozí bod, z něhož my v konfesním právu vycházíme, jak ten jednotlivec, jak chrání to konfesní právo jeho svobodu, ale sám jednotlivec je slabý, on potřebuje církve, prakticky, aby se ta náboženská svoboda mohla jeho prosadit, tak potřebuje širší organizace, které ho zároveň podporují. Jenom zajištění individuální a kolektivní zároveň náboženské svobody činí z určité moderní země zemi svobodnou. Co však můžeme považovat za úsměvnou záležitost, je vznik vedlejšího produktu při tomto zajištění náboženské svobody. Takže je tady náboženská svoboda, kterou stát chrání, který státy chrání na mezinárodní společenství. To znamená svobodu nejen věřících, ale i nevěřících, aby se o ně někdo postaral službou přítomností a nasloucháním.
A tím nejlépe dostupným a ve věci kompetentním jsou právě církve. Tento vedlejší produkt uplatňování náboženské svobody je obzvlášť evidentní právě v zemích s vysokým stupněm odcírkevnění, jako je naše země. Nejen věřící mohou mít radost, jak mohou pomáhat všem a být oceňováni i těmi, kdo jinak nemají pro víru vůbec smysl. Tak na druhé straně i nevěřící mohou mít radost, že se o ně ve chvílích jejich osobní krize i při osamělosti jejich blízkých postará někdo se stupněm vysoké profesionality, koho by jinak těžko scháněli. Pokud jde o předpisy mezinárodního práva, kterými je Česká republika vázána, takže mají přednost před zákonem, to znamená, když něco jiného stanoví zákon a něco jiného mezinárodní smlouva, tak se použije ustanovení mezinárodní smlouvy, stojí na prvním místě Mezinárodní pakt o občanských a politických právech z roku 1966, zejména jeho článek 18. Teď to bereme trošku historicky, ale ono to je důležité, protože tenhle pakt, bych řekl, sehrál to, že byl a komunistické Československo ho ratifikovalo, i když ho nedodržovalo, tak on tady byl už v tom roce 89-90 a nějakým způsobem se strany tehdejšího vedení státu byla i snaha ho uplatnit v praxi. Takže když tady nebylo v podstatě, nebyla tady listina základních práv a svobod, nebyl tady zákon o církvích, tak tady byl Mezinárodní pakt o občanských a politických právech. Dále je to Evropská úmluva o ochraně lidských práv a základních svobod z roku 1950, zvláště její článek 9. Ten obsahuje ustanovení zaručující svobodu náboženského vyznání a svobodu jejího projevu, a to v oblasti soukromé i veřejné. Na základě té listiny pak stížnosti jdou k Evropskému soudu pro lidská práva ve Strasburku. Tedy je to oblast, je chráněna oblast jak prostě života, jak doma, ve škole, na vojně, v jakémkoliv ústavě. Právě dodržování Mezinárodního paktu o občanských a politických právech byla zdrojem mnoha protestních akcí Charty 77, Výboru na ochranu nespravedlivě stíhaných i největší disidentské petice v období totalitního režimu v naší zemi, kterou byla petice Augustina Navrátila, podněty katolíků k řešení situace věřících občanů v ČSSR, autorizovaná českým primasem kardinálem Františkem Tomáškem v roce 1987. Právě uvedený Mezinárodní pakt, otištěný kromě sbírky zákonů ještě jako samostatný tisk v roce 1989 před převratem, byl tím základním právním dokumentem, o který se mohli aktivisté kategoriální péče poprvé na veřejnosti opírat již po listopadu 1989. Ústavním základem náboženské svobody a promítnutí mezinárodních závazků do československého právního řádu byl ústavní zákon číslo 23 z roku 1991 sbírky z 9. ledna 1991, jímž byla uvozena listina základních práv a svobod. Dodnes teda platná, publikovaná pod číslem 2 z roku 1993 sbírky. Zejména jsou to její články 15 a 16, pro nás má hlavní význam článek 16 odstavec 1, který zní: každý, a to je důležité, to slovo každý, má právo svobodně projevovat své náboženství nebo víru, buď sám nebo společně s jinými, soukromně nebo veřejně, bohoslužbou, náboženskými úkony nebo zachováváním obřadu. Ta svoboda konat bohoslužbu, vyučování, náboženské úkony nebo zachovávání obřadu se samozřejmě týká i veřejných institucí. Zejména těch, v nichž je omezena svoboda pohybu, ať již kázeňským řádem, anebo fakticky, například nemohoucností nemocného nebo seniora.
Uvedená listina byla Ústavou České republiky převzata do jejího právního řádu a publikována pod číslem 2 z roku 1993 a některým méně chápavým cizincům na tomto místě vysvětlujeme, že listina je fakticky druhou částí naší ústavy. Tak předávám slovo panu profesoru Tretterovi. Děkuji. Na ústavu a ústavní zákony mají navazovat ostatní zákony. To je nižší právní síly. Tak je konstruován právní řád většiny kontinentálních zemí v Evropě. Ty zákony z totalitního období, které ještě po roce 1990 u nás nějakou dobu platily, třeba jenom s mírnou novelizací svých částí, které odporovaly mezinárodním závazkům Československa, nebo novým ústavním zákonům, anebo duchu celého právního řádu Československa, již nového, po sametové revoluci, měly být a byly postupně nahrazeny zákony pro jednotlivé resorty. Tyto zákony měly počítat i s kategoriální péčí církví v institucích, jejichž postavení upravovaly, což se však ne vždycky stalo. Mohu říci, že většinou ti zákonodárci na nás úplně zapomněli. Z hlediska právní vědy jsme na to upozorňovali a z právnických fakult a našich konferencí a z našich přednášek a v našich učebnicích upozorňovali na to jako na legislativní chyby českého parlamentu a vůbec všech zákonodárců, včetně zákonodárné rady vlády, která je na to nejvíce zodpovědná. Svobodu, nechci je popudit, ale musím to říci. Svobodu vyznání vojáků v činné službě umožnila po 40 let od vydání branného zákona z roku 1949 jeho novela, která byla účinná k 5. březnu 1990. Uvědomuji si, že takový staršičký zákon byl malinko novelizován v březnu 90, kde skutečně se objevilo alespoň uznání možnosti účasti vojáka na náboženských obřadech, v kasárnech a umožnění duchovním, aby vstoupili do vojenských objektů. To znamená, že v jisté návštěvní době směli na vrátnici a tam mohli vést duchovní řeči s vojáky, že? Moc toho teda nebylo podle té novely z března 90. Na to se ve státě, kde se tak rozjela svoboda pod vedením pana prezidenta Havla, na to se zapomínalo. My jsme na to nezapomínali, ale nikdo nás neslyšel. Kaplanská služba byla ale prosazena až v tom roce 1998-96 se začala její začátek 98. v armádě, 99 ve vězeních. Každý měl, či obráceně, každý měl právo si zavolat duchovního kteréhokoliv náboženského společenství podle vlastního výběru. Nikdo mu nesměl být vnucován.
Duchovní docházející do věznic poskytovali péči každému bez rozdílu vyznání i osobám bez vyznání. Ve věznicích ale začala vznikat až od roku 1994 na základě dohody mezi Ekumenickou radou církví, Českou biskupskou konferencí a vězeňskou službou. No, byla to ta první vlaštovka. 94, 5 let nám to trvalo, než jsme se v té svobodě vůbec orientovali, co je to svoboda. Pokud jde o platné zákony, je ve všech oblastech duchovní péči nejpodrobněji upravena v zákoně o výkonu vazby číslo 293 z roku 93 sbírky a zákoně 169 z roku 1999 o výkonu trestu odnětí svobody. Tedy já mluvím teď o zákonech, ne o těch dohodách, které nemají sílu zákona, ale o tom nám prostě kus legislativy unikl mezi ústavou, mezi mezinárodními dohodami a ústavou, a na druhé straně dohodami nám chybělo základ v zákonech o jednotlivých resortech. Naproti tomu do 3 zákonů v oblasti vojenství z roku 1999 nebyla duchovní péče o vojáky vůbec promítnuta. Například zákon číslo 220 z roku 1999 sbírky o průběhu základní nebo náhradní služby a vojenských cvičeních a o některých právních poměrech vojáků v záloze obsahuje pouze lakonické ustanovení paragrafu 21. Voják může svobodně projevovat své náboženství nebo víru v době osobního volna, nebrání-li tomu povinnosti, které vyplývají z výkonu vojenské činné služby. Čili celé měsíce může být bez jakéhokoliv kontaktu se svým náboženským společenstvím, bez jakéhokoliv kontaktu s jiným věřícím, třeba i uvnitř armády. Ten paragraf 21 zákona 220 z roku 1999, ten se ale teda vyznamenal. No, ve zdravotnictví, tam se mě byly strašlivé zpoždění. Ale možná, že za ten ktašinku malinko mohly i církve. Nemáme duchovní, nemáme koho tam poslat. Vím, že neustále takto mě někteří z otců biskupů odpovídali. Neiniciovali. Od roku 2011 se to trošku mění. Zákon číslo 372 z tohoto roku o zdravotních službách a podmínkách jejich poskytování se stanoví, že pacient v lůžkovém zařízení má právo na duchovní péči ze strany kteréhokoliv registrovaného náboženství. Pozor, to hanebné slovo, které tady dneska ani jednou nepadlo, a já už o něm nebudu vůbec mluvit, z toho podivného zákona o církvích z roku 2002 o zvláštních právech některých církvích, což bylo zúžení dosavadního náboženské svobody, té svobody zaručené zákonem číslo 308 z roku 1991, tak ten zákon číslo, kolik to bylo, 3 z roku 2002, je hanebným omezením svobody náboženství v naší zemi, stále musíme bojovat za jeho náhradu jiným novým zákonem. To odráželo tehdejší nešťastnou politickou situaci. Tak oni naštěstí, ti zákonodárci, tehdy církvím nepřející, zapomněli, že existuje zdravotnictví, a tak nedali žádná zvláštní práva chodit k pacientům jenom některým církvím, jak to udělali u těch ostatních rezortů. A tak do těch nemocnic mohou zástupci všech registrovaných církví. Šťastné opomenutí nešťastného zákona.
praxe navazující na mezinárodně právní a ústavně právní předpisy a ducha svobodného demokratického státu předbíhala mnohdy těžkopádnou legislativní přípravu. A mám takovou radost z té legislativní přípravy dnes na Ministerstvu práce a sociálních věcí. To je prostě, to je vlaštovka, to je novum po 30 letech demokracie v naší zemi. Tak to tam, takhle to mělo být všude, už od roku 90-91, nejpozději 92. Faktickým základem pro uplatňování svobody vyznání ve veřejných institucí a s ním spojená svoboda každého, aby mu byla zástupci církví poskytnuta služba přítomností a nasloucháním, byly dohody mezi ministerství a církvemi, respektive mezi jinými složkami státního aparátu. Nemuselo to být vždycky rovnou ministerstvo vnitra, stačila ta nejvyšší, bych řekl, organizační složka, nadřízená vězeňskému systému. Už se nebudu opakovat, že která dohoda byla nejstarší, ale tak možná tak pedagogicky, že ta nejstarší byla ta vězeňská z roku 94, nahrazená v roce 99, nahrazená pak třetí dohodou z roku 2008 a pak nahrazena čtvrtou dohodou z roku 2013, která je platná dodnes, doufám. Oni nám to nehlásí. Víte, my čteme všechno, co je ve sbírce zákonů, ale ona není žádná sbírka dohod. Takže ani my na katedře konfesního práva se nemusíme vůbec dovědět, že se někde ministerstvo a církve na něčem dohodli. Něco jiné je to na Slovensku. Tam ty dohody mají právní podklad. Takže tam jsou také uveřejňovány ve sbírce zákonů. U nás ne. Chyba, ne? První dohoda s ministerstvem obrany, to už jsem říkal, je z roku 98 a doplněna dodatkem z roku 2012. V roce 2002 byla na období 3 léta uzavřena dohoda s policií o posttraumatické intervenční péči. To bylo v souvislosti s těmi dlažebními kostkami, které lítaly kolem paláce kultury při tom srazu Světového měnového fondu. Zaměstnance policie a ministerstva vnitra, tedy nejenom policisty samotné, také členy jejich rodiny, osoby blízké, protože to, když dostane tatínek dlažební kostkou do hlavy, tak se to snad týká i jeho dětí, ne? A manželky. Veřejnosti, která se staly, a k tomu ovšem připojujeme, bylo tehdy už připojeno, že se jde též o péči o osob, které staly se obětmi katastrof. Začalo to tou velikou záplavou na Moravě 1997, kde se vyznamenali církve, ač neměli k tomu žádné zákonné zmocnění. Prostě byly místními lokálními orgány přizvány, hlavně charity, diakonie. A také jde o oběti trestných činů. Víte, my strašně moc i v tom trestním právu našem si zakládáme na to, abychom zajistili skvělou obhajobu našim zločincům, aby se jim náhodou neublížilo. Ale téměř nikdo nemyslí na ty, kteří byli zbyti, zabiti, okradeni těmi našimi zločinci. Ti jsou v pozadí. To není jenom problém České republiky, celého světa. Příliš fňukáme jenom nad odsouzenými a málo si všímáme jejich obětí.
Tak myslím, že to by se mělo dát, nechci snižovat tu oblast péče o vězně a postpenitenciární péče, ale stejnou měrou si všímejme i oběti a uzákoníme to. Jak se ta církev má dovědět, že ty oběti jsou? No asi jí to má nahlásit ta policie, ne? To je úkol těch policejních kaplanů také. A nebo jim to má nahlásit vězení. Propustili jsme. Takže také jim to má nahlásit ti, kteří vědí o těch ublížených, o těch poškozených. Takže to by také chtělo zákonodárnou úpravu. Jedna věc tady byla úplně pomíjena, pominuta mezeru. Tehdy totiž v začátku těch dohod s policií velice rychle se to chytla i velení ředitelství hasičského záchranného sboru. A byla zde více jak 12 let tato péče, ale ta vyhasla tím, že církve zapomněly a ministerstva zapomněly prodloužit smlouvu. Tedy jde o zapojení církví, především charit a diakonií, do integrovaného záchranného systému státu. Zatím jsou jenom lokální dohody. Příkladem je dohoda v Praze, která se týká jenom arcidiecéze pražské, to je středních Čech. Dohoda z roku 2020 mezi generálním ředitelstvím hasičského záchranného sboru a arcibiskupstvím pražským. Dlouhá cesta vedla k dohodě v oblasti zdravotnictví, uzavřená mezi ČBK, ERC a ministrem zdravotnictví v roce 2019. Na přípravě se mimořádným způsobem účastnila příslušná komise České biskupské konference, tak tady musíme velice chválit Českou biskupskou konferenci. Činila tak za účasti, jsem tady hovořil s některými, kteří byli přítomni, za účasti odborníka na zdravotnické konfesní právo, na slovo vzatého, který je náš kolega, profesor na Palackého univerzitě v Olomouci, Damian Němec. Prosím, čtěte jeho články, čtěte i jeho návrhy. On tomu rozumí lépe, než my se musíme specializovat, čili na to zdravotnictví jsou specializováni v Olomouci, už proto, že olomoucká arcidiecéze byla nejlepší ze všech v českých zemích, pokud jde o zdravotní péči v nemocnicích. To my jsme tady v Praze neměli, co bylo v Olomouci a v jeho oblasti. Tak to se pomohlo rozšířit k nám. No a myslím, že i ta odbornost po té právnické stránce prostě stojí tady v čele profesor Damian Němec. Podle nejnovějších zpráv se uskutečnilo, tady mluvím, to jednání na Ministerstvu práce a sociálních věcí, tak to už nechci opakovat. Specifikem konfesního práva, to už tady také bylo řečeno, je aktivní ekumenismus a úzká mezináboženská spolupráce mezi náboženskými společenstvími. Zatím něco malinko se židovstvím, někde tu a tam třeba v gruzínském vězení pomáhal také islámský imám, ale to jsou takové jednotlivé kapky. Snad s těmi teda nekřesťanskými společenstvími, snad se ta spolupráce rozšíří, zejména v rámci dnes při veliké imigraci. Nemyslím imigraci z Ukrajiny, tam má církevní ráz, ale té imigraci z těch vzdálenějších zemí. Projevem spolupráce je, že kaplani jsou vysíláni do služby na základě součinnosti mezi ČBK,
a ERC. Kromě toho je nutné trvající pověření ke službě udělené ve vlastní církvi. Ne, že prostě těch 11 církví nebo ještě více ekumenické radě církví se to usneslo za všechny, ale i ta každá jednotlivá církev musí s tím souhlasit. No a nyní čtvrtou poslední oddíl má zase pan docent Hora. Děkuji a... Takže teď už na samý závěr. Oblast duchovní péče v České republice trpí tím, že není uzavřena mezinárodní smlouva mezi Českou republikou a Apoštolským stolcem, neboli konkordát. A obdobně nejsou uzavřeny smlouvy s ostatními církvemi, respektive ekumenickou radou církví, které by byly publikovány ve sbírce zákonů. Na rozdíl od Slovenska. Pro ilustraci, návrh mezinárodní smlouvy konkordátu z roku 2002, jehož ratifikaci nedoporučila Poslanecká sněmovna parlamentu v roce 2003. Články 13 a 16 návrhu podepsané smlouvy, nikoliv ratifikované, obsahují ustanovení o tom, že katolická církev má právo vykonávat v zařízeních poskytujících sociální a zdravotnické služby duchovenskou a pastorační službu. A dále, že má právo vykonávat duchovenskou a pastorační službu ve věznicích v zařízeních podobného charakteru a poskytovat tuto službu příslušníkům ozbrojených sil. Potěšitelnou zprávou je, že současná vláda Petra Fialy má ve svém programovém prohlášení z 6. ledna 2022 zmínku o tom, že podnikne kroky ke sjednání nové smluvní úpravy s Apoštolským stolcem a zasadí se o její ratifikaci. To řekl předseda vlády a teď to potvrdil i na setkání se svatým otcem. Vzhledem ke konfesně právnímu principu parity mezi církvemi, podle něhož obdobná práva, která získá katolická církev, získají také ostatní církve a náboženské společnosti, by uzavření smlouvy bylo vysoce žádoucí. Výhodou vyhlášených mezinárodních smluv, už jsem o tom tady hovořil, k jejíž ratifikaci dal parlament souhlas a jimiž je Česká republika vázána je, že mají přednost před zákonem. Stanoví-li mezinárodní smlouva něco jiného než zákon, použije se mezinárodní smlouva. Regulace mezinárodní smlouvou je kromě toho mnohem stabilnější než úprava běžným zákonem. Ten podléhá změnám s měnícím se zastoupením politických sil v parlamentu. A na závěr jeden zajímavý návrh, který obsahuje článek s názvem Konkordát pro všechny. Jeho autorem je dr. Adam Čukáš, PhD, hlavní právník Českobratrské církve evangelické a absolvent doktorského studia církevního práva na právnické fakultě Univerzity Karlovy. Publikoval jej ve 14. deníku Zrcadlo církve číslo 7 z roku 2022/1 a nejnovějším čísle odborného časopisu Revue církevního práva číslo 3 z roku 2002. Ta periodika vydává naše společnost pro církevní právo. Navrhuje, aby Česká biskupská konference přizvala k jednání o přípravě mezinárodní smlouvy zástupce jiných církví. Myslím, že by to bylo hezké gesto, které by pomohlo odstranit sice mylnou, ale přetrvávající výhradu, že konkordát přináší privilegia katolické církvi. A představitelé státu by spolupráci náboženských společenství na přípravě smlouvy a jejím prosazení v parlamentu nepochybně přivítali. Poslední slovo. Právní stránkou legislativního zakotvení kaplanských služeb v České republice se intenzivně zabýváme nejen při výuce a v seminářích církevního a konfesního práva na právnické fakultě Univerzity Karlovy, ale ve společnosti pro církevní právo. Tato společnost je kolektivním členem České křesťanské akademie, má 540 členů, tady jsou někteří třeba členové, i naší společnosti tady sedí, vícero členů, má 5 místních skupin a 5 oborních sdružení.
Každé září pořádáme jednodenní konferenci Církev a stát na právnické fakultě Masarykovy univerzity v Brně. V posledních 5 letech jsme tam věnovali kaplanské péči ve veřejných institucích větší část svého programu. Prosíme, můžete si rozebrat tam na stolečku několik sborníků z této konference. Ve formátu PDF jsou kromě toho k dispozici na internetových stránkách Společnosti pro církevní právo ve složce akce výroční konference v Brno. Takže jsou veřejně přístupné. Takže to bylo zdravotnictví, školství, armáda, vězeňství, zdravotnictví dokonce dvakrát. Všechno vlastně, o čem se... Policie, měli jsme tam pana podplukovníka Laňku taky jednou a pana samozřejmě plukovníka generálního štábu Knichala, nám tam přednášel jeden rok, 2019 v Brně. A také jsme jako dárek pro účastníky této konference přinesli knihu 18 balad a romancí o našem zdravotnictví, kterou letos vydal profesor Tretera. Vyšla s podporou Sdružení pro humanizaci zdravotnictví při Společnosti pro církevní právo. Prosíme, aby si zájemci uvedené publikace mezi sebou rozebrali. Děkuji za pozornost.